tomhle videu jsme se dozvěděli, jakým způsobem TAPE funguje. Zároveň jsme si řekli něco málo ke zdrojům literatury, odkud můžeme čerpat informace. A v tomto videu si řekneme nějaké zásady aplikace, co musíme dodržovat pro to, aby TAPE dobře držel, aby nám to dobře fungovalo. A zároveň, jaké má TAPE vlastnosti, potažmo, jaké TAPE vůbec máme na trhu. Pojďme na to. Můžete si povšimnout, že existují i různé varianty TAPEů. A nemyslím tím nyní design TAPEů, ale též velikost. Například toto je 32-metrová rolička TAPEů, která se častěji využívá v praxi tam, kde máte nějaké statické pracoviště, jako je nějaká klinika nebo případně vaše masérna. Takže to je takové balení. Dále jsou to balení o větší šíři, to znamená 10-centimetrová šíře TAPEů. Je to dvakrát širší než klasický 5-centimetrový TAPE. Dále se vyrábí i TAPEy, které jsou užší, například 2,5-centimetrové. Za mě je celkem zbytečné kupovat, protože snadno je vyrobíte z 5-centimetrového prostřihem. Další TAPEy, které na trhu naleznete, jsou například tyto speciální cross-TAPEy, které se často využívají na ošetření jizev nebo nějakých drobných hematomů, pohmožděnin. Dále jsou to TAPEy dynamické, ty se dají natahovat nejenom ve svém podélném směru, ale též v tom příčném směru. A dále tu máme i TAPEy rigidní. Rigidní TAPEy jsou nepružné TAPEy, ty se stále používají ve sportu ke stabilizaci některých kloubů a třeba i po úrazových stavů, tak abychom zamezili úplně tomu pohybu. Další speciální TAPEy můžou být TAPEy, řekněme nějaké, taktéž v podobě designových, jako je tento neonový TAPE. Existují TAPEy takzvané sensitive, to jsou TAPEy, které jsou určené pro citlivou pokožku. Dále existují TAPEy, které jsou například již sice na nějakou látku typu capsaicin, to znamená hřejivé TAPEy. No a v neposlední řadě jsou to taktéž již zmíněné dynamické TAPEy protažitelné ve svém příčném i podélném směru. Kromě těchto ještě můžete na trhu najít tzv. Hedvábné TAPEy. Do povrchu toho TAPEu je přimíseno umělé hedvábí, jsou takové lesklejší a mají malinko větší mechanickou odolnost. Jsou zároveň ještě kromě citlivých TAPEů vyráběny TAPEy například v podobě rock TAPEů s číslem 3. To jsou TAPEy voděodolné, čili jsou to takzvané extra sticky, extra lepivé TAPEy, které nám pomohou například v některých sportech, jako jsou vodní sporty, k tomu, aby ten TAPEy přilnul dobře a držel velmi dlouho a kvalitně. Je velice obtížné orientovat se na našem evropském nebo českém trhu, co se týče TAPEů. Máme celou řadu výrobců světových, ať už jsou to producenti z Číny, ať už je to americký Rock TAPEy, jeho korejská škola tapování, BB TAPEy, Kinematex, Stentex a mnoho dalších. Co se týče nějakého doporučení, co v praxi využívat, asi je to na vás, s čím budete lepit. Lepte s tím, s čím budete mít dobrou zkušenost. Já raději volím cestu, řekněme, vyšší kvality TAPEů, které jsou obvykle vyráběny v Jižní Koreji, případně v Japonsku. Společně s běžným TAPEem, ať už je to designový či základní barvě, v praxi budeme potřebovat ještě nějaké další příslušenství. Ať už jsou to ostré nůžky tapeerské v podobě titanových nůžek nebo teflonových nůžek, dále například lepidla, která se využívají často u sportu a tam, kde potřebujeme, aby ten TAPEy rychle přilnul a dobře držel. Ať už je to v podobě QDA, rychle schnoucích nebo těch pomalej schnoucích lepidel. Dále někdo využívá tzv. TAPEy remover nebo odstraňovač dehesiv, odstraňovač TAPEu, který ten TAPEy umožní lépe, řekněme bezbolestně odstranit. No a samozřejmě taktéž nějaké čistící roztoky, které je nutné používat pro to, abychom si tu pokožku připravili před tím vlastním tapováním. Co se týče nějakých mechanických vlastností TAPEu, neliší se TAPEy základní barvy od TAPEu designového, pakliže máte dva stejné výrobce. Výrobci většinou vlastnosti toho TAPEu uvádějí na krabičce, kdy na ní je uvedená jistá protažitelnost toho TAPEu, případně kolik je přiníseno elastanu do bavlny TAPEu. TAPEy je vyrobený ze 100% bavlny, do které je přinísen elastan. Většinou tam toho elastanu bývá okolo 5 až 10%.
Lepidlo, které je situováno do takových vlnek, je akrylát a mezi těmi vlnkami jsou drobné mezírky, které zajišťují dobrou prodyšnost toho tejpu. Tejp je umístěn na podkladovém papírku, který je voskovaný a je tam umístěný s 10% napětím. Tejp neobsahuje latex, proto se jedná o hypoalergenní produkt. Jak budeme s tejpem pracovat? Už jsme se dozvěděli, že tejp je protažitelný pouze ve svém podélném směru. Ustřihnu si vždy příslušnou část, která má, řekněme, zasáhnout tu část těla, na kterou cílíme, ať už je to nějaký konkrétní sval, případně kloub, v rámci nějakých smíšených technik. A potom, co si ustřihneme jeho délku, vždycky důkladně zaoblíme růžky. Důvod zaoblování růžků je velice praktický, a to ten, aby se ten růžek v tom nejmenším okraji nebo nejmenší části, aby se nezačal odlepovat, aby jej například nesundávalo a nestrhávalo nějaké oblečení. Zároveň se mechanicky ten tah, který je na tom tejpu, rozkládá i do té zatáčky, takže to má více důvodů. Takže zaoblené růžky. Podkladový papírek se trhá podobně, jako kdybyste trhali nějaký papír, velice jednoduše. Na lepidlo nikdy nesaháme. Obnažíme tu část tejpu, kterou budeme v tu chvíli přilepovat. V případě, že budeme lepit od středu, to bude vypadat takto. A tejp vždy uchopujeme plošně. Plošně z toho důvodu, abychom nevytvářeli lokální napětí. V případě, že tejp uchopíme takto a natáhneme, ve středové linii toho tejpu je vyšší napětí, než co je na krajích. To je špatně. Napětí toho tejpu volíme takové, jaké je u dané techniky žádoucí. Většinou jsou to napětí nízká, okolo 25%. Jak se s tím napětím pracuje? Pracuje se s ním tak, že vlastně vytvoříme to napětí do maxima, teď máme 100%, a následně snižujeme to napětí. Například chceme-li 75%, o malinko snížíme. Chceme-li 50%, ještě více snížíme. A chceme-li 25%, je to opravdu jenom malinké zatažení. Toto je stav 0, kdy ten tejp je úplně volný. Takže jedno lehké zatažení je většinou do 25%. Druhé do 50%, třetí do 75%, čtvrté do 100% napětí tejpu. Ještě bych s tejpem mohl dojít malinko dál, až někam sem. Tady je nicméně ten tvrdý konec toho tejpu, zde se již pohybujeme za 100% těmi, který chceme lepit. Už by se ten tejp začal po stranách třepit a nedržel by zdaleka tak dobře a dříve by spadnul. Chceme-li tejp lepit z místa A do místa B, poté co si zaoblíme růžky, obnažíme si pouze bázi tejpu. Báze tejpu je ta základna, která je vždy lepená bez napětí. Umístíme ji na dané místo, tak, abychom se nedotýkali lepidla. Zažehlíme. Zažehlování je velice důležité pro to, aby tejp dobře držel. Nemusíme šťourat prstem pro to, abychom odstranili podkladový papírek. Postačí přidržet bázi tejpu, zatáhnout a podkladový papírek sám spadne. A nyní pracujeme s konkrétním napětím v té terapeutické zóně, to je ta středová zóna tejpu. Chceme-li dávat nízké napětí, zvolíme pouze jedno lehké zatažení. Když chceme dávat vyšší do 50%, tak jsou to zatažení lehká 2, 3 čtvrtě, už jsme si ukazovali, i 100%. Tejp držíme takto ze široka, aby nezačal zvyšovat napětí v nějaké konkrétní části toho tejpu. Po vytvoření toho požadovaného napětí vždy přiložíme ten tejp tak, aby zůstalo to napětí v celém průběhu toho tejpu stejné. Chybou je, když postupně vytahujeme a zažehlujeme. To je špatně, protože se nám postupně napětí v tom tejpu zvyšuje. Lepíme-li od středu tejp, opět zaoblujeme nůžky a trháme si ten podkladový papírek přímo prostředku. Obnažujeme tu část, kde chceme mít příslušnou terapeutickou zónu, to znamená část 10, 15, 20 cm podle toho, jak velkou část ošetřujeme. Vytvoříme požadované napětí, ze široka uchopíme a to požadované napětí přikládáme na dané místo a důkladně zažehlíme. Zažehlování je proces, kdy
lepidlo aktivujeme, protože vyvíjíme teplotu i tlak. Vždy zažehlujeme z tejpu na povrch těla, nikoli v obráceně, protože bychom tejp strhli. Co se sejmutí tejpu týče z povrchu těla, tejp by měl být sundáván velice obezřetně, nikoli prudkým stržením, to je vždy velice zásadní chyba, protože může dojít k porušení pokožky a pokožka může začít krvácet. Tejp odstraňujeme v zásadě dvěma způsoby. Jeden z těch způsobů je takzvané rolování, kdy na začátku si uvolníte kousek tejpu a ten tejp postupně rolujete po pokožce tak, aby nedocházelo k nějakému stržení toho tejpu. Druhý způsob sundávání tejpu je ten, že si uvolníte začátek a tejp postupně začnete vytahovat do svého maxima, čímž dochází k uvolňování toho tejpu. Tento prst je tady velice důležitý proto, abychom nervali za tu kůži a nevytahovali ji společně s tím tejpem. Takže zde jeden prst fixuje a tato ruka vytahuje tejp do maxima. No a nyní si pojďme v bodech říct, jaké dodržujeme zásady při tejpování. Vždy zaoblujeme růžky. Před tejpováním je důležité vždy pokožku důkladně očistit, případně oholit a odmastit. Na začátek ani na konec tejpu nepřísluší žádné napětí. Říkáme těmto částem váze a měly by být okolo 3 až 4 cm bez napětí. Tejp vždy důkladně zažehlujeme. Znamená to, že poté, co jej přilepíme, přes něj intenzivně přejíždíme rukou, tak abychom vyvinuli tření a tlak, a lepidlo dobře přilnulo na povrch těla. Vyhýbáme se jakémukoliv kontaktu s lepidlem. Ve chvíli, kdy se tejpu dotkneme, tam, kde má lepidlo, v tu chvíli v tomto místě přestává lepit. Aplikujeme ideálně 30 minut, lépe 60 minut před nějakou fyzickou zátěží, to proto, aby mělo lepidlo dostatek času dobře přilnout a držet. Vyhýbáme se místům, jako jsou vystouplá mateřská znaménka, vystouplé pyhy, případně jiné kožní defekty a kožní výrůstky. Tato místa nikdy nelepíme, protože bychom při sundávání tejpu mohli strhnout s tímto i dané znaménko či výrůstek. Tejp uchopujeme vždy plošně, takto, nikoli v bodově. Tejp odstraňujeme ve směru růstu chlupů, nikoli naopak. A to dvěma již známými způsoby, buď to rolováním nebo vytahováním tejpu. Před sundáváním tejpu je vhodné tejp důkladně namočit nebo promastit nějakým olejčkem, případně použít nějaký odstraňovač tejpu. Maximální doba aplikace tejpu je okolo 5 dnů, některá literatura uvádí i 7 dnů. Po této době již přestává tejp plnit svoji funkci, mohly by se objevit alergické reakce, a rozhodně tejp ztrácí své mechanické vlastnosti. Mezi prvním a druhým lepením vždy necháváme hygienickou odstávku. Ta hygienická odstávka závisí na reakci kůže po sundání tejpu, pakliže kůže zarudlá, začervenalá a vykazuje známky nějakého mechanického poškození, nikdy tejp druhý nebo znovu nelepíme. Čekáme, až se kůže zregeneruje. Pakliže vysušujeme tejp ručníkem, sušíme ho bodově, takto. Když budeme chtít sušit tímto způsobem, můžeme, ale pouze z povrchu tejpu na kůži. Nesmíme postupovat obráceně, protože bychom tejp strhli. Tejpy nesušíme horkým fénem, protože bychom způsobili roztátí toho lepidla. Fénem můžeme sušit za předpokladu, že vzduch z fénu bude vlažný, lehce teplý. Dost zásadní chybou při tejpování bývá, že zvolíme příliš vysoké napětí. Snažme se dodržet napětí tak, jak je stanoveno u dané techniky a tejp nepřetahovat. Tejpem nikdy nekončíme na tejpu. Pakliže by se nám mělo stát, že tejp skončí na tejpu, v horní části, respektive horní tejp nebude toliko držet a je vhodné ji ještě překotvit tímto způsobem. Tak, aby kotva měla dostatečně velké báze, základny na pokožce.
Poslední a velice důležitou zásadou pro lepení je dodržování kontraindikací, to znamená situací, kdy tejpy rozhodně na klienta nelepíme.